Artback. Jo, to je samozřejmě palírna, kterou nemusím představovat. To je ikona kouřová z ostrova Isla. A Artback relativně nedávno tak vydal, dá se říct, novou řadu s názvem Smoke Trails. A to jsou artbagy, kde kombinují vlastně takový klasický styl artbagů ze sudu po bourbonu s nějakým vínem nebo sherry. Tohle je první vlastně v sérii Artbag Smoke Trails Manzanilla Edition. A Manzanilla je suché bílé víno z jižního Španělska, které se vyrábí z nejčastěji z hroznů Palomino. A ta kombinace je hodně zajímavá. Stáčení ve 46%, bez udání věku a jak jsem teda říkal, je to kombinace sudů po bourbonu a po manzanile. Jdeme se na ní podívat. To je prostě paráda, pokaždý, když člověk čuchne k artbagu, pokud teda samozřejmě máte rádi kouřovky, tak tohle je prostě super. Je spoustu kouře, zároveň v pozadí je taková pěkná sladkost, možná trošku oříšky. A já bych řekl nějaký koření, nevím, jestli lehoulince anýs. No tak to je prostě bomba kouřovka. Ten artback, nedivím se, že to je kult, protože ty disky jsou prostě krásný. Ačkoliv v poslední době třeba chrlí těch novinek a limitek a speciálek až, tak zkrátka disky si to najde, svoje zastánce. Mně tahle ta manzanila chutná. Já bych třeba upřímně čekal malinko víc ještě vliv té manzanily. A na druhou stranu zase to nestrácí ten úplně klasický artback styl, takže za mě určitě fajn. Říkám, hodně kouře, lehká taková sladkost, malinko opálený dřevo, uzený a pak takový, nevím, jestli bylinky, koředí, dává tomu asi šmrnc trošičku, takže určitě vyzkoušejte to zajímavý stáčení z dílny artbagu. Takže na zdraví, Slánče.